Já jsem u Subtery letos na podzim, to bude 30 let. Začínal jsem ještě v dílnách v Bráníku ve Studeném jako mistr na dílnách. Potom jsem přešel na podzemí, na tunely. Po roce 2000, kdy jsme stavili mrázovku, jsem začal dělat hlavního mechanika u Subtery. Přímo nestavím tunely, ale mám na starosti legislativu a spoustu těch věcí, co se týče strojů a tak dále. Abych mohl vykonávat činnosti jako zkušební komisař, jako školitel, tak musím podstupovat každých 5 let státní zkoušky, ať už na technické inspekci České republice, na báňském úřadu. To jsi dělal u Subtery, takže byl jakoby lehký přístup k těm brigádám. A další věc je, že potom, když jsem chtěl jakoby zvolit si vejšku, tak jsme se domluvili i s kamarádem, že ta stavárna jakoby bude nejlepší, přece jenom po člověku aspoň něco zůstává. Já jsem se vždycky držel zásady, že si bude vybírat obor sám. Že si zvolil stavárnu, to jsme samozřejmě kvitovali, ale bylo to čistě jeho rozhodnutí. Při škole těsně před koncem jsem byl vlastně na jedničce ještě na tunelech. Tam jsem usoudil, že to není úplně pro mě, že přece jenom radši kancel, čísla a počítač. Takže jsem přešel na divizi 2. Beze mě a bez nás na oddělení by určitě se žádná stavba za nás za divizi nestavila, protože my to nejdřív musíme vysoutěžit. Člověk je rád, když prostě potom se vyhraje nějaká stavba. Teď v poslední době různý i památkově chráněný, i cenovou nabídku na Klangelasův palác jsme dělali dohromady. Člověk potom se tam rád jde podívat, jak to kolegové dali dohromady. My jako divize 2 už jsme těch staveb roku vyhráli naštěstí docela dost. To je tak, člověk na to aspoň může být pyšný, že u nás vysejí ty plakáty s těma cenama. Já jsem zhruba před 5 lety byl zvolený jako předseda odborové organizace Subtera AS. Dneska máme necelých 150 členů odborů. Největší práce vždycky je s tím, že jednou za 2 roky máme kolektivní vyjednávání, ať už ve vzorový kolektivní smlouvě ve skupině a potom u Subtery. Musím říct teda, že jako firma jako Subtera s odborama opravdu spolupracuje dobře. To musím pochválit. Na divizi 2 držíme tak dohromady. Je to taková jakoby malá rodinná firma v rámci velký, ještě relativně ne až tak veliký firmy Subtera. Takže i když jakoby to zázemí té velké firmy tam je, tak pořád je to ještě takový jakoby osobní ten kolektiv. No, já mám 2 syny, momentálně ve věku 4 a 6. Oni teďka tvrdí, že budou chtít taky dělat tu Subtery, ale přece jenom jsou ještě malí a jsou nadšený, když tam za mnou přijdou. Vzhledem k tomu, že mají tatínka i maminku ve stavařině, tak možná je to k tomu potáhne, ale určitě k tomu nebudeme nijak tlačit. Zvolí si svoji cestu sami. Mám ještě dceru, takže když se sejdeme všichni, je nás dneska 11, takže... Je velký rodinný večeře a obědy. Subtera.